Ahoj, lidé dobří. Tady mám 300 gramů hladké mouky. Půl kostičky droždí, čili 20 gramů. Do jamky v mouce droždí nadrobím. Zacukruju. A zaleju teplou vodou, aby droždí bylo pod hladinkou. A počkám si 15 až 20 minut, než mi vzejde kvásek. Kvásek nám nádherně vzešel, tak jako vždy po stěnách. Trochu soli. Třicet gramů cukru. Citronovou kůru. Jeden žloutek a skořápku ne, jenom ten žloutek. A teď jsem si ubrala na té skořápce kvásku. Polévkovou lžíci rumu. A ten nevopláchnu, ten volíznu. Tak. Kontrola. Mouka, sůl, kůra, droždí, cukr, žloutek a teplá voda podle potřeby na zadělání. Jdeme do robota. Jdi ode mě blíž. Nasadím hák. Pohladím, pochválím a jedem. Teď si tady rozbalím opět můj milovaný silikonek. Těsto mi zůstalo takhle krásně na háku. Tak z toho háku, no krásně dolů. Krásně dolů z toho háku, úžasný. Tak se s těstem ještě trochu pomazlíme. Tady mám vymaštěnou misku, bochánek si dáme
na misku. Zaúkolujeme husičky a hodinku bude těsto odpočívat. Tak husičky, vy jste se mě otočili hlavičkama dolů, nožičkama nahoru. No jo, tak, dobrý husičky. Bývalo to jindy lepší, ale dobrý. Jdeme pokračovat. A teď, jak bych si vás nejlépe dala, abyste viděli. Tak nejdřív si vyklopím bábovičku. No jo, jako vždy vám ukážu jenom mastnou misku. Tady mám tu krásný těstičko. No jo, krásný. Tak. Tady mám váhu. Já vám to budu takhle ukazovat. Tady mám váhu. A tady mám připravený plech s papírem. A budu dělat vdolky. Jestli pak mě bude stačit ten jeden plech, kdo to ví. Teď bych potřebovala, aby ty kousky byly 50-gramové. Tak jestli pak se mě to, kdybych nebyla lína a spočítala to, tak bych věděla, jestli se mně to vejde na ten jeden plech, anebo jestli budu potřebovat ještě jeden plech. Tady jsou naskládané ty bochánky a po těžké práci budou zase 20 minut odpočívat. Tak, vdolečky si odpočinuli. Mám rozehřátou troubu na 200. Dlaní surově zmáčknu. A dám do té trouby na 2 minutky. Tady jsem si připravila friťák, zapnula, abych si rozehřála ten olej. Vdolečky jsem vytáhla po 2 minutách z trouby a budeme smažit. Samozřejmě, že paní Santnerová neměla nejspíš elektrickou troubu se stupněma teploty. Neměla friťák. Místo friťáku měla kastrol. Plný ne oleje, ale sádla. No takže drobné odchylky tady jsou, ale pro mě ten recept paní Santnerové byl jako vodítko. Tak jdem na to.
smažíme. Pěkně po obou stranách a do zlatová. Takhle pěkně do zlatová. Tady máme české dolečky podle Santnerové. Dobrou chuť!